no a teď už nezbývá než přejít k poslednímu vyprávění, o no, poslednímu povídání v této sérii a to jsou moderní mýty. Takže doposud jsme mluvili o mýtech jiných kultur, dávných kultur minulosti. Ukazovali jsme si jak Různě byly vykládány nebo jsou vykládány až, až po současnost. A, a na začátku, v, prvním, v první části to, této, tohoto povídání, jsme si řekli něco o tom, že možná naše vlastní kultura se těch mýtů ještě úplně nezbavila. Lépe řečeno, že je možné, že se jich zbavit prostě nelze. A řekli jsme si, a, a, a rád bych zopakoval, že. Kultury obvykle, nebo naše kultura minimálně má tendenci hovořit o mýtech jenom u, u jiných kultur. O sobě samotné v, v intencích mýtu nemluví. Přesto ale zjevně e, e, bychom se měli pokusit o reflexi, měli bychom se pokusit o to spatřit, jestli ono totiž popravdě řečeno bylo by to zvláštní, kdyby zrovna my bychom byli výjimkou. My máme často. Takovou automatickou představu, že my stojíme na konci dějin a že my jsme jiní, než byly jiné kultury. Ale ono by to bylo dost překvapivé, kdybychom po mnoha a mnoha tisících letech, kdy lidé věřili tomu nebo onomu, najednou my byli jiní. Ten okamžik teď není konec dějin, po nás přijdou další. Po, za 200-300 let, s ohledem na rychlost, jakou. E, z historie běží v současné době, se naši pra, pra, pra vnuci a vnučky na nás budou dívat a budou si klepat na čelo, jakým báchorkám jsme věřili. Čili my bychom neměli si myslet, že námi končí dějiny a měli bychom naší vlastní kulturu studovat se stejnou pozorností a se stejným postojem antropologa z Marzu, abych tak řekl, jako jsme studovali, nebo jako jako máme tendenci hledět na ty kultury ostatní nebo kultury minulosti. Co by tedy odpovídalo v moderní, moderní a současné společnosti mytologii? Tak jedna z věcí, kde asi nenarazím u, u nikoho z diváků na nějaký výraznější odpor, protože jsou to již také kultury minulosti, to znamená, že se k ním vztahujeme jako k něčemu, co jsme překonali, nebo co minimálně v této formě je vlastně nebezpečné, směšné nebo obojí, tak, tak, je komunismus a nacismus. Jak tady říkám, tak komunismus i nacismus měl svá svatá písma, měl svoje uctívané vůdce, měl svoje proroky, měl svůj mýtus vyvoleného lidu, ať už to byl dělnická třída, nebo ať to byl německý národ, očekávání brzkého příchodu království, nějaké velké bitvy, svaté války proti prokletým nepřátelům. A skutečně, jak v zvlášť stalinistické podobě, tak v nacismus pod Adolfem Hitlerem, tak měl mnohé znaky náboženství zcela nepochybně. Spousta rituálů, dělali se podivné tance z plameny, Podobizny vůdců se nosily jako svaté obrázky a tak dále. Čili o, o nábož, kvazi náboženské povaze těchto ideologií vlastně asi není příliš sporu, ale je nám jednoduché je odsoudit, protože už to nejsou naše kultury. Co je naše kultura, to je těžší. Jak je to, jak je to s kapitalismem? Kde se vyskytuje u nás podivné rituální chování, podivná mytologie? No tak já tady schválně jako třetí obrázek použil dlouhatánskou frontu na nový iPhone od někaď z Číny nebo odkaď. Tak je, je zřejmé, že kapitalismus má svoje prapodivné mýty. Například máme mytologii, řekněme, známe jako americký sen, to znamená, že je možné se... Že lidé žijí celý, celý svůj život s, s představou, že jednoho dne dosáhnou takového toho obrázku z té reklamy. Ve skutečnosti společnost minimálně v posledních x desetiletích se stává tak stratifikovanou a a tak neprůchodnou, ne že skutečně jenom malé, malý zlomek obyvatelstva dosáhne amerického snu. Většina z nás se pitlíkuje zhruba na takové úrovni, na jaké se narodila. A ta představa amerického snu je tím pádem svého druhu mýtus. Hlavně proto, že, že nějak zásadním způsobem formuje naší představivost, že let kdo podle ní nejspíš žije, vkrádá se do, na, do našich snů a a vlastně velká část kultury, v, v níž žijeme, tak je prapodivně rituální. Konzumní kultura, konzumní společnost znamená, že my si často kupujeme věci, které nemají, ne, ne, vlastně nepotřebujeme, ale kupujeme kvůli nějakým statusovým, symbolickým důvodům, to je třeba ten iPhone. Neuvěřitelně drahé výrobky, které máme hlavně z, z nějakých, nějakých prostě skoro náboženských důvodů a, a, a asi bychom, nevím, generacím v nějaké daleké budoucnosti obtížně vysvětlovali kdy motivy našeho chování. Jeden, jedna z oblastí, kde můžeme mluvit o mytologii, tak jsou určitě národní mýty a politické mýty. A tady je potřeba říct, že jak, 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 že mýtus nemusí být složený jenom z nehistorických a fantastických motivů. Mýtus může být poskládaný i z událostí, které se reálně odehrály. Historie je neuvěřitelně bohatá, obsahuje ohromné množství událostí. A my tím, že si některé vybereme a dáme jim ještě navíc nějaký. Nějaký význam specifický zhodnotíme, ohodnotíme je nějakým způsobem. Tak pokud z těchto speciálně ohodnocených e, událostí poskládáme dobrý příběh, tak může být poskládaný z, z událostí, které se reálně staly, ale jeho povaha je vlastně mytická. Protože my jsme si vybrali z nepřeberného množství nebo z velkého množství možností jednu, a z té vyprávíme. E, příběh o našem, našem, původu, našem počátku. A tak to, tak to fungovalo nejenom v 19. století v, v pojetí nějakých romantických uh, autorů, jako například uh, a obrozeneckých autorů, jako například František Palacký, ale i ve 20. století komunisté samozřejmě o sobě taky vyprávěli nějaký příběh, sledovali, uh, sledovali ten střídní boj napříč dějinami. A, a uh, my si o sobě v, nějakém, v nějaké míře vyprávíme příběh o, to, o tom českém národu, hlavně teda ta obrozenecká varianta je v nějakém smyslu ještě pořád v naší společnosti přítomná. To je takové to, že naše specifické poslání se projevilo v husickém v husitském povstání, kde, kde prostě dřív ještě než proběhla reformace na západě, tak my jsme byli vlaštovky toho odporu proti skorumpované a povrchní církvi, která se orientovala jenom na kupčení se, se, se svatostí, rovnostářství husitské a, a výraz hlavně národního ducha. A potom jsme byli, potom přišli nějaký Nějaké temné časy, kdy jsme byli pod v područí Němců, rakuša, prostě rakouského, Rakouska Uherska, a pak jsme se nakonec toho područí vynořili a založili republiku a tam jsme našli své sebeurčení. Čili to je nějaké vyprávění, my bychom mohli ty samé děje popsat vlastně úplně jiným vyprávěním. Ale vybrali jsme si toto, vyprávíme ho o sobě, samozřejmě v dnešní postmoderní době, nebo možná už během 20. století se vynořovali. Opravy, protinázory, kritika tohoto vyprávění a, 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 a v podstatě dnes je jasné, že se jedná o svého druhu mýtus, i když poskládaný z, z, často no, na většině z historických událostí o jejich historičnosti není sporu. Tak, a Čili i tady musíme být opatrní a vidět mýty v místě, které, které bychom normálně mýty třeba nenazvali. No a daleko zřetelnější mytologie se v současné době vyskytuje v oblasti, která, kterou bychom mohli všeobecně nazvat alternativní spiritualita. To je, ta, to je ta pestrá subkultura, která proniká vlastně celou západní Evropou a je velmi rozrostlá i v České republice. Je to tak, že ona se, ta, ta, tahle ta subkultura. Někdy se jí říká ezo, ale to je to, let kdo bere jako nějaký urážlivý termín. Jo, je to nějaká ezoterická subkultura a je to něco, co se skoro nepropisuje nebo neukazuje na takových těch sčítáních lidů a statistikách o náboženství, protože lidé, kteří, kteří, kterým je blízká nějaká ta alternativní spiritualita nebo ezoterika, tak oni vám nezaškrtnou často žádnou církev ani náboženskou společnost. Ale eh, přesto eh, jsou, se s, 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 často sami prožívají jako, jako níterněji věřící než nějaký formální člen nějaké církve. Je to individuální víra, individuální spiritualita, často si člověk vybírá, eh, se, skládá si svoji vlastní, eh, svůj vlastní selekci z toho, co existuje v, v kultuře. A, eh, a právě zde existují, existuje nějaká poměrně bohatá mytologie. Množství této mytologie, nebo často intenzivnější formě, se vyskytuje třeba v USA. A tady bych pře, při, použil jenom jeden příklad za, za, za mnoho. Tak jsou to případy únosu mimozemšťany, což jsou evidentně nějaké reálné zážitky. My jako nedokážeme posoudit. Jejich realitu většinou tam nikde není tým s kamerami, aby to, aby to zaznamenal, ale lidé popisují, že se jim to stalo. A okolo těch únosů mimozemšťany, které skutečně jako řada lidí reportuje, že se jim to stalo, tak tak okolo toho existuje celá řada všelijakých vysvětlení. Vypráví se velice pestré příběhy o tom, odkud ty mimozemšťané pocházejí. Jistě někteří z vás znáte dílo Ericha von Dänikena, který vlastně vypráví příběh o tom, jak dávní mimozemšťané navštěvovali planetu Zemi a dost možná rozjeli tu civilizaci na naší planetě a tak dále. Tak to je rozhodně moderní mytologie. A teď já zase já netvrdím, já netvrdím, že to je nesmysl nebo smysl, já jenom tvrdím, že to má charakter odpovídající starým mýtům. Akorát role nějakých nebešťanů, bohů nebo jiných, řekněme, mocných bytostí je tady vystřídaná za mimozemšťany. Zkrátka, ono to vlastně docela na sebe navazuje. Že jo? V dnešní moderní společnosti, technické, tak ty bohové, ty síly, ty vyšší síly, najednou na sebe berou takovou technickou podobu. Místo, aby vás unášeli elfové, tak vás unášejí mimozemšťané v letajících talířích, ale ten prožitek je možná dost nějakým způsobem jako v návaznosti na ty, na ty, únosy, které se konaly i třeba v minulých, v civilizacích minulosti. Tak a zase já jsem vám tady k tomu přihodil jenom knížku Karla Gustava Junga, který už teda v 60. letech si povšimnul, v 50. letech si povšimnul tohoto fenoménu a vykládá ho, vykládá ho psychologicky, ale zase není třeba to odvysvětlovat je to zkrátka mytologie se vším, se vším záhadným, co, co k tomu patří. No a e, předposlední kategorie moderní, moderní mytologie, na kterou se podíváme, tak je očekávání konce světa. Já jsem to zmínil už, už dříve, ale e, a teď to očekávání, tak jedná se něco, jedná se o věc, kterou v klasické podobě máme, dochova, kterou známe z křesťanského prostředí, je to prostě očekávání eschatologického boje, Krista s antikristem a prostě božího soudu a, a tak dále. A tohleto očekávání nějaké poslední bitvy nebo zúčtování nebo zásadní proměny věcí, ať už katastrofické nebo EU -katastrofické, to znamená, že to jako dopadne dobře, tak je něco, co, co, v naší kultuře existuje, ale protože jsme, protože zkrátka na nás často už nefungují ty náboženské obrazy klasického křesťanského nebo ještě staršího ražení, jaký soumrak bohů nebo tak, tak ono to nabírá sekulární, nenáboženskou formu. Čili například kolem roku 2012, možná jste to někteří z vás zaznamenali, byl docela výrazný, výrazné očekávání konce světa, ne v tom smyslu, že by planeta Země jaksi implodovala a zmizela nebo tak něco, ale bylo to očekávání konce majského kalendáře, kdy, kdy zkrátka se Povaha, sama povaha času měla nějak radikálně proměnit. Mělo dojít k nějaké singularitě nebo nějaké transformaci, která, nemusela, která by nemusela nutně se projevit nějakými nevím, kosmickou katastrofou, ale očekávalo, očekávala se zkrátka nějaká dramatická, třeba duchovní proměna. A zrovna tak v. V případě hnutí QAnon, což je takový konspirační, kvazináboženský hnutí, pravděpodobně jste o něm teďka slyšeli, je to docela aktuální záležitost, tak se spolu s koncem Trumpovy vlády se poměrně výrazně očekával konec taková apokalyptická bitva, která se nazývala The Storm, bouře, a mělo dojít k zúčtování s nějakými pedofilními satanisty a, a vlastně k, nastolení nějakého spravedlivého řádu. Čili to, to, bylo, to je jako reálné očekávání, které do nějaké míry stále ještě v té americké společnosti existuje. No a, uh, ty, a to apokalyptické očekávání má různou míru a různou intenzitu. Čili ně, někdy se jedná o velmi, jak říct, velmi, dramatické představy o jako doslovném konci světa a ne, o druhém příchodu Krista a podobně. A někdy se jedná o jenom jako takový jemný apokalypt, apokalyp, apokalyptismus. A to je třeba případ uh, do nějaké míry a zase nechci tady být příliš provokativní, ale okolo hnutí, které jak si rozhýbala Greta Thunberg, tak úřady zastánců, včetně Grety, tak padaly nebo stále ještě padají výzvy o tom, že jestliže se do pěti let nebo do deseti let něco zásadního nezmění, tak prostě budou, budou následovat katastrofické následky. A teď, aby bylo jasno, já se domnívám, že naše civilizace nejde úplně správným směrem a souhlasím s tím, že je potřeba Omezit naší spotřebu a ničení přírody nepochybně. Ale ta představa toho, že jestliže se do termínu X neudělá něco zásadního, tak přijde v podstatě nějaká jako ne nevratná, naprosto nevratná katastrofa, tak už je na hranici nějaké apokalyptické představy. A ono to, ono to je přirozené prostě v nás. Ve chvíli, kdy chceme provést nějaké zásadní hnutí, kdy je potřeba se zaktivizovat, tak to náboženství nebo náboženské představy přicházejí ke slovu. To je něco, co nás. V nás probouzí agitaci, proto to v případě toho hnutí QAnon fungovalo jako důležitá představa a, a takováhle apokalyptická představa l, l, může být použitá jako, jak to říct, může mít pozitivní i negativní kulturní dopad, jo, jde o to, Zkrátka, jde o to, zkrátka, jakou cestou se nakonec dějiny vydají a kdo, kdo je na čele toho, toho průvodu. Ale je potřeba vědět o tom, že taková představa má náboženské, ná, náboženskou dimenzi v sobě. Tak. No a potom asi neproblematická oblast moderní mytologie, se kterou se mnou nejspíš většina diváků, posluchačů bude souhlasit, tak je skutečnost, že nejúspěšnější popkulturní produkty jsou v podstatě moderní adaptací mytických látek. Když se podíváme na nejnovější popkulturní kinematografii, nejprodávanější prostě filmy a seriály jedná se z pravidla o látky, kde se jedná o nějakou, nějaké souboje božských, téměř božských nebo doslova božských postav. Jedná se o varianty toho souboje hrdiny s hadem. Tady si všimněte, všimněte si, jak v, to, v té konfrontaci Harryho Pottera s, s, Voldemortem, což je teda asi není třeba vysvětlovat, že je, to je ten obrázek napravo. Nahoře, tak, že Voldemort nenáhodou má hadí podobu, Jo, protivník hlavního hrdiny myticky si zasluhuje hadí formu, protože to je pradávný obraz, všichni víme, že hadí jsou zlo, nebo já neříkám, že hadí jsou zlo, mám hady rád, ale v mytologické představě, v mytologické představě had v nás vzbuzuje prostě nějaké hluboké, hluboká hnutí, která pak dobře fungují v tom vyprávění. Zrovna tak, tam vidíte souboj Lorda Vadera s Lukem Skywalkerem z Hvězdních válek a vidíte zase tu postavu nějaké, nějaké, smrti a zároveň otce, čili zase Freud by měl tady radost s, tím svým, s, s, s tou svojí Oidipální tezí. No a v řadě případů ta moderní mytologie si ani nekamufluje celá řada úspěšných filmů, je zkrátka, jsou filmy o nějakých bozích anebo hrdinech právě typu Král Artuš, nebo tak. Čili je evidentní, že co si v lidské duši tyto obrazy potřebuje a dokonce tak moc potřebuje, že na tom, může, že na tom můžou spisovatele a kinematografové ohromně vydělávat. Čili mýty jsou nám prodávány, mýty nám hýbou a, a je, to, je, to, je, to, je to něco, co je kolem nás, co motivuje náš život a měli bychom o jejich přítomnosti vědět. Neměli bychom si o sobě příliš myslet, jak moc jsme racionální a jak naše společnost je racionální. Naše společnost má ohromnou, ohromnou racionální dimenzi a spíš než se jí snažit potlačit, bychom se měli naučit s ní pracovat. A teď bych Chtěl schrnout, to, co tady padlo, samozřejmě toho padlo mnoho, ale věci, co bych rád, aby si posluchači odnesli, je, že ten postřeh se zrcadlem, moc mýtů je samozřejmě v jejich dechberoucnosti, v síle těch obrazů, ale část té moci je právě v jejich mnohoznačnosti. To znamená, že každý si v mítu najde nějaký význam, který ho osloví. A často jsou to významy, které zasahují člověka do hloubky. Ale pozor, každého člověka do jiné hloubky, do jeho individuální hloubky. Tam dochází k tomu oslovení. A potom je tady ta sebekritická nebo sebereflexivní poznámka, že fungující náboženství a ideologie se jeví být identická s realitou. Čili každá kultura má pocit, že ti druzí mají mytologii a oni mají pravdu. A my tak fungujeme také. Máme představu, že my. Mýty nemáme, přesto se v nich koupeme. Proto je dobré znát starší, jiné a starší kultury, protože tím, že se poučíme u nich, tak dokážeme spatřit obdobu toho, co ty jiné kultury mají v naší vlastní kultuře. A potom tvrdím, a nejenom já, spolu s mno, mnoha kolegy religionisty, že mýty nezmizely, ale jenom převlékly kabát, abych tak řekl. A k tomu je potřeba říct jednu poznámku, že ty mýty převlékli kabát, ale zároveň trochu změnili svoji funkci. To není tak, že to samé, co měli řekové, máme my. Naše mýty jsou často daleko separovanější, každý plní daleko řeknu, uší úlohy, není to nějaký mýtus, který by vysvětloval svět a zároveň to byl pro nás entertainment a zároveň to pro nás fungovalo, já nevím, jako společenská reflexe a tak dále. Čili naše mýty většinou jsou takové fragmentárnější, každý plní nějakou specifickou funkci, ale stejně, stejně to tady podobný způsob myšlení, podobný představivost kolem nás stále je. A hlavně teda Nestojíme na konci dějin. Naši potomci budou tomu, co považujeme za realitu, říkat tehdejší pověry. Takže s tímto bych se s vámi rozloučil a děkuji vám za pozornost.